Dobrý den, přátelé, vítám vás v novém školním roce. Doufám, že jste si užili dnešní první školní den. Doufám, že jste měli matematiku, pokud ne, tak se nedá bohužel nic dělat. Dneska vám chci říct, ne nějaký příklad, ne nějaký vysvětlování, chci vám říct, co se bude dít s matematikátorem v letošním roce. Chystá se několik novinek. Za prvý, přibudou kurzy pro středoškoláky, kurzy pro vysokoškoláky samozřejmě budou pokračovat. Některých novinek už jste si mohli všimnout na webu matematikátor.cz, který umožňuje kreslit grafíky, 3D grafy, řešit rovnice a tak dále. To jsou funkce, na kterých jako velmi intenzivně pracuje, a tím tomu děkuji, Honza Barášek. Každý den maká na tom webu, jo? Takže ten web se bude vyvíjet, bude se zlepšovat. Idea je taková, že to, co dneska je na matematikátoru.com, takže se přesune všechno, ten archiv videí, ta struktura se přesune na matematikátor.cz, bude tam fungovat hezčí vyhledávání, bude tam fungovat hezčí katalog těch videí a tak dále a tak dále. Jo? Takže čekají nás skvělé věci. Kurzy, budu natáčet další videa, takový ty obecný, jo, nebo ty řekněme, dotazy na zodpovídat dotazy z poradny v rámci možností. Budu natáčet nový vysvětlovací videa. Zkrátka matematikátor tady s váma bude i v dalším roce. Tak jo, přátelé, toť ode mě vše. Držím vám moc palce, ať se vám ve škole líbí, ať vás to baví, ať máte super profesory, ať vás baví matematika, ať vás baví i jiný předměty, nejenom matematika, a budeme se vídat. Mějte se krásně. Čau.